Na e-shopu touchgear.cz aktuálně probíhá mega doprodej posledních kusů první kolekce mého merče se slevou až 40%, kterou nahradí vámi extrémně žádaná černá edice. Abychom první kolekci usnadnili odchod, můžete si ještě pomoct 15% slevou s kódem Chci Black Edici. A čím dřív starý merč zmizí, tím dřív bude novej. Trika i mikiny jsou z prémiového extra pohodlného materiálu, což může potvrdit každý, kdo už koupil. Potenciálním zakoupením mě nejen fakt hodně podpoříte, ale hlavně to pomůže Allies Are The Worst Enemies brandu v budoucích projektech. Díky moc a my pokračujeme ve videu. Chat, já vám musím něco ukázat. A možná mi tomu nebudete mi věřit, jo. Ale včera v stream jsem hrál s Jedusitem. Jedu si to po dlouhý době za potanky. A otáčel nějaký bedničky. Načež, já jsem si řekl, potom jako deal po tom, co jsme jako byli, teda co jsme už nebyli v callu, tak jsem si řekl, hele, OK, prodal jsem Smashera, prodal jsem Gravediggera, koupil jsem 10 beden na Thornwagna. Čet, vy mi to nebudete věřit, ale já tu mám screeny. Já mám všechno screenshotnutý. Ochu, mě úplně kompletně neironicky padl třikrát po sobě Thornwagen, chat. Padl mi třikrát po sobě Thornwagen z 10 beden. Hele jo, fakt, vy, nekecám. První Thornwagen, druhý Thornwagen, třetí Thornwagen. Víš to? První Thornwagen, druhý Thornwagen, třetí Thornwagen. A tady jsem to screenshotnul jakoby moc brzo a ještě se tady nepřečetla ta desítka, ale jsou to actually tři bedny po sobě prostě. Já nevím, kámo. Já jsem se ptal, jaká to je jako procentuální drop chance. A někdo na Xerodisu vypočítal, že ta drop chance je 0,0125. To znamená, že to je prostě jako ještě tak pětkrát menší šance než face, že padne třikrát po sobě tank s 5% drop chance. Nevím, nechápu. A če, ještě, kdyby náhodou tu byl nějaký fakt jako pochybovač. Mám tady video, že to fakt není Photoshop. Jo, to je moje garáž a tady jo, hele. 1, 2, 3. Ale kámo, tam šlo o to, že fakt padly po sobě prostě 8., 9., 10. bedna. Ani ne prostě jako od sebe, fakt po sobě prostě. Nechápu, kámo. Nechápu. A samozřejmě takovýhle momenty, tady to se nikdy nemůže stát na streamu. Jo, prostě je 0% šance, že se něco takového někdy stane na streamu, aby to bylo live. Protože to by byl moc velký content, že jo, to je se takovýhle věci musí stávat off-stream. A právě jsem to musel všechno naskrýnovat, protože to vypadá prostě, jako bych to prostě photoshopnul, protože to je tak nepravděpodobný, že se to stane, tak extrémně nepravděpodobný, že sám jsem tomu nějak jako nemohu věřit. Takže máme Thornwagna, co je taky vtipný na tom, že první dvě bitvy byly remízy, první i druhá bitva byly kámo remízy, třetí bitva prohra s tím, že ukážu vám, za prvý jsem na to zapomněl včera, ale dám si tam toto. Fuel tank durability. No. A ukážu vám replay chat. Já vám ukážu replay jeden. Ukážu jednu remízku, můžeme si u toho pokecat, hezky tohle tamto. Chat, tady té bitvě, tipněte si, kolikrát jsem zahořel. V tady té bitvě. Dávám nápovědu. To číslo už tady zaznělo jednou. Jo, zkuste. No, takže prostě Thornwagen, takže dáme nějakého Thornwagena, prostě pár bitev z memu. Ten tank, já jsem si měl 5 bitev na press účtu, když vyšel, bo vlastně ještě než vyšel. A nevím, jako nějak mě to neoslovilo. Na druhou stranu, třikrát, přesně tak, čet, v této bitvě, třikrát zahořím. To prostě, nevím, jedno zahoření za každýho Thornwagena, který mi padl. Yes.
Čus, Šavi. No, takže tak, oproti PC vodku je ten Torvagen výrazně lepší, protože jezdí 37 a ne 32, což ale jako na PC vodku vyřeší turbo. A couváte 14, a nevím, ten stroj sice hrozně dlouho doměřuje, ale má fakt přesně dělo, když doměří. A má to APCRka, což je fajn. A chuj, já nevím, jako... Já... Mně se s tím Torvagenem hrálo dobře, což mě trošku děsí, protože ten tank je prostě totálně broken nesmysl. Doufám, že všichni jako víte, co je Torvagen zač. Pokud ne, tak doporučuji videjko. Komentovaný replay, nebo jako recenze. Torvagen, title, tohle neměl přijít do hry, myslím. Protože ten tank je prostě broken, že v Haldownu s váma nikdo nic neudělá. Ale nevím, jako prostě... Já jsem s tím měl zajímavý hry včera, no, takže dáme nějakýho Torvagena. Jedu si tobě taky pal Torvagen. Takže dneska, prej bysme měli dát dneska odpoledne si jedu si ten. Takže to byl první zápal. Takže možná nějaký double turn. Každopádně tady první zápal, 2k damage, nějak nic úplně ultra jako zajímavýho. Tak tady jsem se snažil dát kill. No. Dobře, je strašný problém, že jo, teďka, že my jsme 3, jich je 5. Čus, Luke. No. A jako, nevím, prostě taková... Nevím, ta bitva doslova skončí remízou, takže tady ještě skoro 5 minut budu nějak hrát na pozičky. Že jo, samozřejmě Storm Magne, já nevím, já to posunu asi, to je prostě, tady... Tady se pokusím si dát ránu do toho VZ-a. Myslím si, jste si hečko, šla si ne. Pěkný high roll. Tam byla rána do Pershinga. No, teďka 2v4, killshot do Pershinga. Už mám 3-3 damage. A teď co, že jo, hele, rána 480 high roll do Anyho. No a teďka samozřejmě strašný problém, že jo, to SMVčko, protože to SMVčko já ho neprobiju, že jo, zepředu. Mám nějaký 260 na goldu, teď jsem dostal. Put out the fire, to byl druhý fire, teda třetí fire, ten druhý jsem skipnul. Ten druhý jsem přeskočil, jak jsem to přeskakoval. Ale fakt jsem zahořel třikrát v té hře. Kdyby to někdo chtěl hodně vědět, tak ten replay pustím znova a najdu vám tam ty zápaly, ale... Fakt jsem zaplápolal. No, takže, jako... Stage, jo, mám 4k damage. A ten tip místo toho, nám zbývá 30 sekund a on místo toho, nebo takhle jako jo, on chtěl zabít toho anihilátora, ale nevím, podle mě mi měl pomoct s tím SMVčkem nějak z Duny, dát mu nějaký dvě rány. Protože já tady teďka ještě si dám damage jeden. A tady bohužel přijde bounce. Úplně by stačily třeba dvě rány od toho dragona, tady mě potrlídilo. No a prostě jsem trefil ten vršek toho engine decku, že no a GG. Takže tak no. Takže Torvagen. Jako ono to vydělává kredity celkem, takže právě jsem si řekl, že... Jako potřebuji vydělat, že mám oficiálně všechny vyzkoumané desítky na tomhle účtě. Takže chybí koupit E3, chybí koupit 263. A chybí koupit čínský TDčko. A mám zase hotový blitz. Čet, já jsem prostě po druhý dohrál blitz. Co budu dělat zase v týře? Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.